U dalšího dílu Heroes of the Storm. Ahoj. Alvar. Dneska jsme v rozšíření sestavě a máme tři démony. Já mám červenýho a okolo mě dva černí démoni. Pojedu je standardní. A já jdu na prostředek. Tak běž sama. Já budu přebíhat mezi váma dvěma. Tak Asmodan dolů jenom bránit defenzivně a já... Ne, já budu útočit, já budu ničit. No pokud budeš mít možnost, já budu chodit nahoru a dolů a doprostřed, jak bude potřeba. Teda jich tady nebudu mít nějak hodně. No ale když je jeden, tak se útočit moc nedá. Buď černé nepřátelsky. Jsou tu dva, je tu Valas, Sonia. Tak, tak to brán. A ještě Asmodan. Braň to. Se uběží. A brán. Házej tam ty koule na ty pohunky. Tak možná měl zaskočit nahoru na Kerrigan. A to možná nebylo od věci. Proč tak ho neostrkuj. Jo, já jsem chtěl toho přihodit. Můžu přehoď a pak ho odstrč jako to. No. Krám. Kdyby ho nepřijde tak blízko. No, on přijde. Už ho mám. Máš ho. On stejně uteče. Dejva, dáme mu půlku, jo. Ale i tak dobrý, myslím, že... Jo, dobrý, už se bude bát, teď nebude moc tak... Nesmí nás nechat od těch věží zabít. Já potřebuji hlavně sbírat ty solgemy. Už jede. Já na něj... Ne, nevlítnu na něj. Kam půjde v nás toho terora, dolů? Dobrý, dobrý, máme ho. No, to je on. Dáme jí. Sonia. Sakra, teď nám přišli, tak to se musíme trochu stáhnout. No, no, no. Kam asi... půjde na teror? K tobě. Jo, Beno, doraší. Jenom nabit to pořádně. No. Jo, mi mě došli. To prdele, došla mě mana. Tak se rychle napijem a jdem dolů. Já bych jí dal. A jdeme na ty kytky. Dolů. Dolů? No. No na ty malý dolů a pak se případně seskupíme. Oni dostali ty dva nahoře zvládnou, ty naši. A teď na ty pravý. Tím jsou. Jo, už jsou, tak pozor, kdo jich je, kterých je víc? Nás nebo jich? Jich. Jsou tam tři. Stejně. Musíme je nějak přemanévrovat. Já nemám manu, takže já jsem... Já taky nemám moc. Já si jdu pro manu, stáhněte se běžte nahoru asi. Jo, tak tím budeme ještě krát. Ty. Jo, oni střílej potvory. Tak nechoďte nějak. Jste nahoru nebo jak? Jo, já no. Zdrhám, jak můžu. Nemůžu, no. Tak já, nahoru. Dáru nahoru. Aha, ty naši dva to tam taky nezbírají, tak to je blbý. No nikdo to tady nezbírá, nikdo no. Nic nikde. A vy chcete toho hlavního, jo? Tak Kerrigan bych teďko chtěl. Bry. Aspoň, že toho. Tak to hlavního, no, rychle. Tam už jsem na cestě. Držte ho ode mě, já ho tady půjdu papeskovat. Tak ale já tam akorát naběh. Tam uvádl taky. Musím ho dostat dřív, než se nám sem přijedou ostatní. Že tam, jo? Dobrý, šinou, dali jsme ho. Oni mají velice vytřípený slovník. To jo. Chybí nám jeden. Maj. Ty jsme ho přehodil, jsme ho. Zabítej, ho. A z Modána, to bychom měli dát. Možná ne. A nějaký horší no, toho? Kerrigan. Dobrý, aby jsme to... Valu bychom... Ne, no. Já... Valu ne, já nemám manu. Nemáme manu. Já jsem musel zrhnout. Nezbírat zkušenosti. Dokavať máme náskok levelu, tak vyhrám zkušenosti. Já jdu dolů, já tam nikdo není, tak já tam... jdu. Ty tam jdeš. Já tam jdu, vidíš, že tam jdu. Berete ten kemp? Možná, že bychom mohli. Pojď mi tady vzít, pojď mu s kempem pomoct. Tím. No. To zvládne. Já mám se asi mle. Tak dobře, já doufám, že ho zvládnu. Asi jo. Každý berem jeden, tyjo, to je dobrý. Já tohle nezvládnu ani umilém, ale... Už ho máme. Takže mě nepřepadnou. Já jdu nahoru, ale tak já jdu s nima. Já tohle nedám, jsem má na nohu. Já tam jdu k tobě. Nahoře je závar, jo. Jo, tak ať jo, si... Tam jsou snad všichni, ale... No, tak já se netrefím.
tam je, ty vole. Já nevím, kde jsem, vole. Nevím taky, kde jsi. Že asi mrtvej. Jo, už jo. Vyháváme, dobrý. Já jdu sbírat doprostřed. Já půjdu dolů, já si to sakra, pomáhám. Oni tam tady. Já budu bránit těm nahoře, že tam je těm raky. Tak já jdu dolů. No, tam sbírají zkušenosti, ne? Nebo zkus podpořit ten náš kem, protože tam je... Asi udělám ještě živý, jo. Víc masa. Jo, oni jim to nestřílí, mají vystřílený věže. Tak jim to zkus zničit. Ale oni prostě zavedli finální útok. Jo, tak možná, že bychom na ně mohli vlítnout. Dělej. Mají stejný level. Cokoliv, já tady budu tak troštičku, malinko. Já jdu k tobě. Chviličku, říkám. Na všechny ale nevlítne teda. Ne, na ně, jako... Oni to zničí, tak to nemá cenu. Tak... Tam toho spodku. Všichni nebo ne? Ne, už nezdrhnu. Už nezdrhnu, tak to je špatný. Já umřu, ale dali jsme aspoň něco, dali jsme dva. Což teda není moc výhodný, dva za dva. A vala to. Dva za tři. Ale ty aspoň tam seš dole, no tak jim aspoň zničí tu pevnost, oni nám taky jednu dostali. Je to stejný na levely. No je to dobrý, máme dokonce i od malinko víc. Malinko, no, tak teď se na ně vlítem ještě jednou. Máme nikoho, kdo by sbíral. Teď budeme tři proti dvěma. Jenomže oni utíkají, co? Utíkají. Tak se rozprchneme. A ne, Sonja, ne. Ne, teď jim utekla, do prdele. Sonja, Kerrigan jsou tady dole, já už jsem zpátky zase. Ale já jsem to tak, já to tak. Potřebujeme jedno semeno. No, to už seberem. To už bychom mohli dát. Ale tak kam mám jít? Jdu dolů, tak tobě. Už ho máme. Musíme sbírat co nejvíc. Já si musím jít na nás, jdou na nás, tady. Utíkej. Nemám šanci. Tak bohužel. Jdeš to nahoru. Já jdu nahoru, no. Desítku. No nahoru, dole jsou všichni. Na teror. Fakt jo. No na teror, teď je nejlepší čas jít na teror, podle toho, jestli ten je to umí, nebo ten náš to umí. No, víc. Já přijím zala. Jdou na nás nebo ne, ale radši to budeme sbírat. Nejdou. No, bíde, no. Jo, já se ho musím dát. Já se musím o něj vyléčit. Jdu tam, jdu na vás. Jo, tak drháme. No, prči, mě stunul ještě. Hajzl jeden, dvakrát. Jdou nás, opravdu. Jdou. To stíhne možná. Jdou, jsou tady. No, máme už ho, ale to musíme. Dělej stranu. Se obětujem. Seberte to, rychle a pryč. No, jde pryč, no. Uhně mi, já potřebuju to. Já se teleportuju. A jdu bránit teda. Mě pronásleduje Sonja. Na teror. Krásně vyjel skoro. Dalej. Balou dohromady hezky. My nám taky zničí tu pevnost. Teď nám jdou na tu spodní. Tohle neměl dělat. Ještě ten teror se sbírá. Jo. Aha, já si říkám, že couvá. Je v pasti, ne? No, myslím, že jo. Ne, není. Ne, dobrý, ho, dáme ho. Já tam jsem pomalej, tyhle. Tak dále, je zemětička. Na něj! Jde ho! Dobrý. Jak jsme dopadli? Měli bychom si nějaký kempy. Vem tenhle jejich kemp. Tenhle. No a ještě se držíme pohromadě. To jo. Berou taky kempy. Hele, máme toho. Teror. Jo. Pak jdem s terorem. Tam pomoct, no, tak nahoru. Do prostředka, na tu pevnost, jo. Kerrigan, pozor na ní. Jo, co jsem to provedl, ne? Jsou tu všichni, já nemám Erko nabitý.
A ježiš, tak to jsem to nedal. Utekla mi, vala mě utekla. A mě to se. Co to dělám, pomozte mě. Takže zničí na tohleto. Já tě trochu ochráním, ale nevím, už tě táhnu. Tak to jsem neudělal dobře. Já jsem taky umřel, kurva. Já jsem. Já taky mrtvá. Já měl skupu. Tak nás vymastil, aspoň teror, že tady úřaduje. Jo, on jde spodem, aha. No, teror jde. Koupili jsme mu trochu času, ale měli jsme se nenechat zabít. Zvládne to? Ne. Možná jo, než tam dojdou ty jejich. Účer tam je. Měl by začít drhat pomalu, možná to zvládne, obětuje se taky. On je to zaratul. Jo, tak dobře, ještě pořád máme trochu náskoku, ale mírně, no, už utíká, dobrý. Možná se teleportuje přes bránu. Ne, on si tam udělal... Ale jdeme k němu. Ještě žije, ještě 13 vteřin. Chtělo by je to trochu vymastit před tou nocí. Dáme to nebo ne? Nedáme, utíkáme, stahujeme se. Tak jdem na ně. Jsem si vyplácel Erko. Tak jdem dolů sbírat. Ne, je po mně. Ještě jsem si ty soulgemy nazbíral. Tyhle. Tak už jsem zase živý. Já jdu zajít doprava. My nezbíráme vůbec kempy naše. No, no. Jo, není na to vůbec čas. Pojď sem, tady to. Nenechte se zabíjet, ukradněte jim něco a zhlupněte se. Tak co já to mám za sebou, já to mám taky za sebou. Buče, ještě tu valu. Zoprčit. Tak jsme je pěkně vymistili. No, já jsem umřela, ale... Aha, tak je to teda vyrovnaný, no dobře. No. Kde moc si pomohli, tady jde zbytek můj. Tak talent. Ale oni ještě dal a furt dal. Jsou pěkný. A jsem tak nějak mrtvá. Ale můj démon si pořád. Fakt chcete kemp, jo, tohle jim necháme ten zbytek dobře, no. Potřebujeme tři. Aha. Běžte nahoru, potřebujeme tři. Já tam byl, ale oni to tam vyzbírali, ale za chvilku budou mít i toho bossa. Jo, tak to, tak jim to necháme, no. Ale tři. Budou mít, no já vím, no. No, dalo by se jim ještě ukrát ty tři, no. Ale... Zaratul by to mohl ukrát. Náš kemp. Zaratul. Co kdyby jsem tady jejich kemp? A ono to tam furt ale je. Tak dobře, tak jdem tam. No, ty tři tam dojdu. Já se tam mrknu. Já jdu za váma teda, jo. Já je to tři. No, to říkám, ty vole, už ho má je. Mám je, ale jsem mrtvej. Sebevražďa, no. Nevím, jestli to stálo, ale oni mají tři mrtvé. Stálo, vymastili jsme tři a máme teror. Ten teror, neměli bychom ho kýpnout? Měli byste ho nejdřív bránit, ale nesmíte ho prošvihnout, za jak dlouho. Já ho můžu vzít, až se vylíhnu, jo, ono ho vzal někdo. Tak braňte, no, co se dá. To bychom mohli zvládnout, oči mají tolik mrtvých. Dobrý. Dejte, to vala. Dobrý, no, pěkný. Přehození. Škoda, že já tam nemůžu být, já zase budu mít. My jsme už měli teďko ty dvě pevnosti dát, když oni se už líhnou. A teď se oživě a budou tam dobře. My jsme na tom taky dobře, na všechny strany. Já nemám nabitý Erko. Já jo, ale nebude to dlouho trvat, už to tam posílám. Já mám málo masa. Třebuji nazbírat maso. Já mám duší dost. Na ně vlítnout. Ty vole, kdo mě to dává? Ty vole, tak já rýkl. Sakra, tak to tak je po mně. Tak, dobrý. By byl. Kerrigan. Ale takhle se. Dala tě, jo. dáme jí. Dobrý. Paprsek smrti zauřadoval. Já musím se pěhnout. Hele, je to na tom špatně, co kdybychom jim zkusili ukrást kemp tady. No, tam dobře, oni mají vám ale, no, ale jsou shromážděný a my ne, my jsme rozhozený na místě. Jo, ne, já už jsem tam. Dobrý. Zeratulovi pomůžeme s tím horním. Snad nás přitom neví to, nevymastěj. A snad se nenechá zabít. Tak.
ho. Nebyl tam spodní ještě. Ne. Jo. Tak co? Jsou tady. No, tak dobře, no ale... Tak tu Soňu, jestli můžete. Dělám co můžu, ale... Dobrý, Soňa je mrtvá. Já potřebuji ještě... Ne, nepotřebuji. Co bylo levé? No, když mi pomáháte, je to výborný. Jsem, já jdu paprškovat. Dobře. Kerigen mě unikne. Po kom běžím? Jdou všichni po mně. To je fakt chaos. Poprskuju o mě. Je, vem to je všechny. Ať jsem si dal R-ko pěkný, aspoň a dobrý. To už bychom měli ukončit. Kolik to má? Hele, já si zaberu to maso tady. To se tady platí. Kerigen, je to Kerigen. Až to, až. Chvíli. Ne, to nemá cenu na ní běžet. Se bude vracet, ale tak teď. 50, 50. Skoro. 30. Co? 10. Hotovo. No, démoni to nějak zvládli. To jakž tak. Zvládli. No, on dost smrtí. Ale zvládli jsme to. No, no. Já jsem nemohl použít ten Lord of Terror na ty jedničce. Jak to? A oni, já jsem si dal, to kradení života. A no. Jsem se byl hodně blízko, nebo? Asi jo, no, to je skupinový, nebo se to nabíjí. Tak Kerigen byla blizonko a to je nešlo. Zaratul byl nějaký dobrý náš. Zabíjel kempy, no. To já teda moc ne, no jo. Ty, já jsem dal málo, teda. No, ty nemáš dávat. Zaratul, to je dobrý. Tři démoni, no, dobrý. Máme nejvíc zabití takhle dohromady. No. Tak jo, tak zase příště. S démonama už asi hrát nebudeme, mějte se, no. Tak čau. Ahoj. Čau.